Tak dobrý den, vážení přátelé, mám pro vás dneska jednu speciálku, jeden speciální a bude to rovnou otvíračka a s tím asi s tou otvíračkou potom asi začnu rovnou stavět, takže nebude to klasická otvíračka, bude to otvíračka se začátkem stavby a mám tady jednu speciálku, tohle ten starý kit z 80. tuším let, to myslím, to bylo nějak 85, nebo jak tak jsem to tam tenkrát na tom ScaleMate viděl. A je to tenhle ten nějaký traktor, nebo jak se to jmenuje, nevím přesně ten název, to byli kluci, kteří se zajímají o Wehrmacht a o techniku. A tady máme flak 880 mm a tohle z toho budu stavět, je taková rychlovka. Předtím, než se pustím do Savoy, tady mám osměr už připravenou, takže neděste se, co zastavím něco jiného. Tohle to typu, že bude fakt rychlovka, protože je to do výzvy u nás na Discord. Prostě dlouho jsem tam nic nestavěl. Říkal jsem si, musel, už asi rok jsem tam nic nestavil do těch výzev, každý měsíc nebo jednou za dva měsíce nějaká výzva tam běží. Říkal jsem si, ať mě kluci nepomlouvají, že si prostě, že tam nic se jako nehodím nebo to. Tak abych zase samozřejmě dal trošku šanci, tak nebudu stavět ty 1:35 flaky a tohle z toho postavím takovýhle starý, prastarý, prahistorický kit. Ne, oni jsou všichni špičkoví modeláři, tu techniku umějí, takže oni mě rozsekali, že bych postavil hyper kvalitní stavebnici, jo, ale prostě tak pro zábavu si postavím tohle z toho, takže otevřem si to, tady krabičku. Jak tady nějaká pěkná kresba, to je nějaký Afrika Korps, bych to typoval, myslím, že to je někde na poušti. Nebo aspoň já si to myslím teda, nejsem zase takový úplně znalec tady německé techniky. Tady máme prázdný, to jsem nepochopil, prázdný kolečko. Od toho nějakého nevím čeho, toho polopásu. A můžeme se podívat do těch pitlíků, nebo ne, zase nejdřív podívám do návodu. Tady to jsem pořídil na Aukru za fakt pár korun. Jo, říkám, může to být hezký, takový mám takový jako malinký jako dojrámky rád, jo, takže si myslím, že by to mohlo být pěkný. Tak, máme tady opět návody nějaký v angličtině, já nevím v čem možným. Výběr barev asi Hambrol. A máme tady krásný transparentní návod, vážně přátelé, je to jeden takový dlouhý veliký list. Takový dvoulist vlastně bych řekl. Vidíte, stavba, to bude fakt rychlovka, to bude šup, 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 jo, tam se s tím asi nebudeme moc mazat, nemá cenu to nějak, je to stejně strašně malý, takže to nebudeme nějak úplně moc hrotit. Pásy samozřejmě nejsou žádný tome dělený, jo, nebo to. My s Leošem máme radši, když je to méně dílu, viď Leoši. Čím méně dílu, tím nám to méně někam spadne a ztratíme to. Ne, tak to byl pokus o vtip, Leoš, se omlouvám, Leoš to určitě chápe, jak jsem to myslel. Tak, tady vidíme teda, že to fakt bude jednoduchý, ale ono jednoduchý a jednoduchý, že jo, takže uvidíme. Asi bych to viděl, že to asi celý se stavím. Nejsem zkušený nějaký stavitel z té techniky, ale asi to celý postavím bez nabarvení, pak to stříknu celý nějakým surfacerem a pak budu asi barvit jednotlivý ty části, no. Nějaký ty. A už jsem se nastřádal nějaký jako různý kamufláže, takže jsem viděl takový zajímavý kamufláže, tady to je takový jako jednolitý, to se mi moc nelíbí. Takže mám někde potom doma na počítači různý jako kamufláže, tak něco si z toho stáhnu. Udělám to určitě nějakou pestrobarevnou kamufláž, aby to bylo takový zajímavější. Takže tím asi bych uzavřel. Jo, počkejte, já jsem ještě neodevřel pitlíky. Já jsem dneska nějaký zmatený, viděl jsem tady dlouho nebyl v té dílně, jo. Takže jsem z toho nějaký zmatený. Takže podíváme se lidičky do toho sáčku. Sáček, co je víc sáček? Sáček nebo pitlík? No těžko říct. Parťaně budou říkat víc sáček, že jo, a ostatně budou říkat pitlík, no. Že sáček je samozřejmě fotbalista pražské Sparty, jo. Tak, tady máme ty krásný pásy, jo, podívejte se na ně, jo. Ty jsou senzační, mám z nich radost, protože, hlavně protože se nemusí skládat z nějakých 50 dílů, jo, protože to já bych fakt nedal. Jo, takže krásný, už jsou nabarvený stříbrnou barvou, jo, prostě senzační. Takže máme teda, to už je taky nějaký barvě, vlastně to Afrika Korps, nebo už nebudu, jaký to jezdilo, takovýhle nějaký béžový, nebo co to za barvu. Tady pěkně naznačený to plátno, to jsem docela překvapený jako na takový starý model. Pandulation, kluci, tak co tady máme? A to bude asi, to vypadá fakt, že to je z Afrika Korps, podle toho, jaký má tu placatou čepici. Ty vojáci, ale na to, jak jsou malinký, tak jsou fakt docela hezký, jako musím říct. Jako, jsou to sympatiáci.
Oni se smějou normálně. A pak, že se Němci neumí smát, jako z Wehrmachtu, že jo. No. Tady ten má nějakou, co to mají za zbraně? Tenhle ten vypadá, že má nějakou odstřelovačku. Ten má každý jinou zbraň. To má, teď má hledí. Tenhle ten má... Teď vám teď budete koukat, jaká jsem znalec zbraní, jo. Takže tenhle ten vážný, má Mauzera. K98, jo. Tenhle ten, jo. Jak se jmenoval ten no tak ne Gershwin, to byl skladatel, ty vole. Gewehr, teď měl Gewehra. No a teď nevím to číslo, 56, ne, tak to fakt už nevím, to si nepamatuju. Ještě jsem hrál, ještě jsem kdysi dávno hrál Red Orchestru a Call of Duty jedničku, dvojku, jak jsem to věděl, to už to neznám. Jo, tady ten má určitě karabinu 98 s ostřelovačkou, ale jinak tady krásně, a on ten fakt ten kanon je docela pěkně udělaný, a tak je to malinký, jak to starý. 88, jo, ty, který byly fakt hodně, hodně, se jich báli spojenci, hlavně ničilo hodně tanky, jestli se nepletu. Takže nejenom protiletadlovej, ale i protitankový kanon. Jo, tady je to kolečko, který tam vlastně chybí také v tom stáčku, tam jak jsme říkali. A tady máme, a tak pozor, tak to jsem kecal, lidičky. To jsem kecal, že to je 80. rok, to je 1967. To je starší než já, ještě o 4 roky, ty. To se vám nenápadně řekli mi, já už jsem to z něj tady asi říkal. Jo, ale vidíte, jako fakt pěkný modýlek to bude, já se na to těším. Jo, tady ty postraní nějaký ty potvůrky. Tady máme nějaký, já nevím, co k čemu je, tady jsou nějaký blatníky, to jsou blatníky, ale asi k tomu flaku. Tohle nevím, co je, to vypadá spíš jako jak středový ten oblouk v nějakém letadle, že jo, mezi prostorama posádky. Tady nějaký, tam bych to určitě udělat, ale na tohle to bych chtěl určitě udělat nějaký prosklení, protože to bylo určitě prosklení. Tam byly skla, že jo. Jo, byly tam skla, už to vidím, jedno, dokonce se to vyklápilo dopředu, to jedno sklo. Takže s tím si, jako trošičku, nebudu to jako úplně hrotit, že bych s tím nějak jako dělal nějaký ultra věci, ale něco, co budu vědět, že tam jako se dá přidělat, nebo to tak jako tam uděláme, jo. Takže vážení přátelé, tímhle s tím bych skončil recenzi, otvíračku a od té chvíle jdeme lepit. Takže dejte mi vteřinku, já se musím tady na to připravit, musím najít tu lupu a tohle, takže asi to nejspíš pauznu a budu pokračovat dále. Takže jsem vážení přátelé zpátky, mám tady štípačky, skalpel, olfu, že jo? Mám tady lepidla, černý od mistru cementu, to znamená od mistra Hobby a Tamiu cement, na pevnější přilepení ostatních dílů. Takže podíváme se do návodu, čím začneme. Takže začneme nějakou tím vozidlem. Jasně, takže když já to přeložím takhle na půlku, je to strašně veliký na mě. Dáme si to takhle sem, aby mi to tady úplně nepřekáželo. Tak, na tohle to fakt se těším, jo, to prostě... A ono vůbec, já mám jako díky Ozin, čím ho zdravím, on mě teda vlastně nebude rozumět. Takže háj Ozi. Ozi mě prostě navnadil do těch vozidel různých a to mě to strašně začalo se mi to líbit a to. Takže minimálně tak jedno, dvě vozidla ročně bych si chtěl postavit. Takže počkat, jednička, máme to očíslené podle čísel, máme. Nemáme. Jo, máme jednička, už tady vidím. Jednička je tohle, jasně. Jednička, k tomu jsou tyhle ty podvozky, to je teda dvojka, trojka. Počkat, tak to, aby to, jo, tohle to patří takhle. Ani nevíte, jaký jsem už absťák, já jsem tady nebyl týden skoro a úplně strašný absťák na ty modely. Já jsem se strašně bál, oni jak hlásili ty strašní mrazy a strašní sněžení, jak jsem se bál, že jsem prostě třeba jako měsíc nedostanu. Takže jak jsem říkal, tady jako v mrazech, to prostě se tady nedá vydržet. Teď je tady příjemně. Venku je něco nad nulou a v pohodě se tady dá vejít. Ale fakt v mraze. No ale pak už to uteče, pak už bude jaro a pak bude jaro, už to bude intenzivní zase, snad z mé strany. Jako ne, že by to bylo málo intenzivní, já si myslím, že jsem těch videí vydával až moc. A tak to, jak jsem říkal, no, když stavím, tak stavím. Když mám čas stavět, tak pak to je rychlý, že? Tak kde máme tamhle tu pružinovou nějaký, tady máme nějaký pružinový. No počkej, tak já bych mohl postupně, že jo. Ale do klid, nevyštípávej si všechno, nebo se v tom zamotáš, pak nalepíš něco někam jinam, jak ty umíš. Víte, že já jsem specialista na ty věci, jo.
Teď jsem koukal na jeden kanál jednoho kolegy jsme z Británie a on staví 32 nádherný, jo, fakt jako to je prostě borec. A teď tam měl článek, možná jste to někdo viděli. A psal, že to, že má nějaký Rafael, myslím, to ten Eurofighter, nebo jak to nevím, Rafael nebo Eurofighter. Eurofighter, já nevím, nebo to je stejný, Rafael Eurofighter. Teď jsem zmatený, já se v těch moderních stíhačkách moc nevyznám, takže možná jsem řekl kravinu. Prostě Eurofighter, jo, od Revelu, že ho staví ve 32 a koupil se do tomu strašně moc doplňků. A píše, že měl strašně problémů a to je, že má zatím teprve, ještě snad má jenom slepeno, ještě nedal ani Surfacer nic. A strašně problémů s tou stavebnicí, že mu to nejde a teď tam píše, jestli že ho to stálo už strašně moc jako života, ta stavebnice a strašně moc peněz, jo, a jestli to má cenu vůbec tady pokračovat, jestli to má cenu to hodit do koše, tak jsem mu tam musel napsat, jak já bych mu takhle měl mít takhle problém, tak bych musel vyhodit všechny modely, víte, znáte mě, kolik já mám všude chyb a problémů, které musím předělávat, jo, takže jsem mu tam napsal jako docela dlouhý článek, tak jsem zvědavý, nebo článek komentář, tak jsem zvědavý, jak to teda pojme, jestli to teda dostaví. Že nejhorší fakt, když se nedaří, tak prostě se kousnout, no. Ono to bolí, jo, ono to fakt bolí, jo. Si říkáte, ty vole, já už nechci to dělat, jo. Zahodím to někam, ale to je právě ten moment, který musíte prostě se na to povzníst, já vím, že to je těžký někdy, jo. Já to znám moc dobře. Ale fakt se musíte povzníst a prostě zkusit to dodělat, no. Nevím, jestli to jsem měl se říznout nebo neměl, protože nevím, jestli to tam patří nebo nepatří. Jo, to tam patří, tak já jsem se říznul vlastně něco, co nemám. To nemám se říznout, ale ono to asi je stejně jedno, protože to bude stejně zadělaný v tom. Takže počkat, já jsem si něco vyříz a nevím, co to bylo za číslo, bo jsem to vyříz všechno najednou. To je taky slovo bo, že jo. Nevím, jak jsem tady to, nej na to slovo přišel. Ještě očistíme tohle teda. A to je taky sranda, já třeba vůbec nemám jako žádnou představu, jak tady ten model jako bude vypadat, jo. Kdybych měl třeba představu, bude třeba tady pojede třeba lesem, nebo pojede tady v zatáčce, tady třeba něco bude ještě stát nějaký. Ne. To se možná u mě všimli. Já nic neplánuju. Nebo tak nějak předběžně se to třeba v hlavě jako načrtnu, co bych chtěl dělat. Ale jak mě znáte, tak to pak všechno v průběhu stavby nesčetněkrát změním. Jo. Já to očistím všechny ty díly, aby byly pěkně aspoň očištěny, když to je takový jako starší kit. A teď fakt jako mám těch modelů už jako tolik a už jako nejhorší je to, že já bych je chtěl všechny postavit. Času je málo a prostě každý den si říkám, každý den držím v ruce nějakou stavebnici a říkám si, to tohle bych jako říznul, jo, úplně s chutí, jo. A je to ale po každý jako jiná, jo. To je nejhorší. No a teďkon jsem se tady jako nechal navrtat do té Savoji, protože to už jako, už jen tím, že jsem o tom mluvil, tak každý chce, abych stavil Savoju. A prostě musím jí dát, prostě. Jo. I když bych třeba už stavil jako něco jiného, jo. A neříkám, že by to nebyl třeba směr nebo něco, ale prostě. Teďkon, jak byla ta výzva vlastně od toho klubu plastikových modelářů Medvědi, tak jsem fakt úplně čuměl, co tam ty kluci s těma směrem jako udělali, jo. To já jsem ještě takový jako slabý, jako průměr bych to tak jako řekl, co tam jsem viděl za ostatní stavby, jo. To bylo úplně neuvěřitelné. A přesně tam někdo napsal, tyjo, že je super, že takhle dokážeme postavit takovýhle modely, který pak ve výsledku vypadá, jako když to je tam je, jo. To je právě o tom je ta modelařina, jo, prostě. Z těch starých kitů prostě udělat něco, co vypadá na první pohled pro laika, samozřejmě profík to pozná, že nebo nějaký zkušený modelář, který staví tyhle ty top stavebnice, tak samozřejmě to pozná, ale prostě je to už zase kecám nesmysly, prostě. Takže počkat, jdeme lepit první, teda tady to musím udělat ten návod, aby jsme něco neměli špatně, takže tohle je nějaký ten podvozek, že jo, toho, koukám, tady to nemá být, to tam je navíc, tak nevím, jestli to tam bude vadit nebo nebude. Tak to měl si se říznout. To je nějaký ten vyhazovač. Když máme ostrý skalpel, tak se toho radši zbavíme, protože by mi to tam pak mohlo vadit při té koneční stavbě, jo. Tady to zase propadlý, to tam taky, to tam má být.
A jo, to tam má být. Ale vlastně, ne, nemá, to je tohleto. Ne, to tam nemá být, ale tak to je jedno. Když to není vyloženě jako na části, na místě, kde to není vidět, tak by to nemělo být problém. Tady spíš, že to vystupuje, tak by na to možná nemusela jít posadit ta korba, že jo. Takže tady to sundám. Takže, lidičky. Tohle teda jsem teda předpřipravil nějak a teď bychom k tomu měli dát tuhle tu, to je vlastně ten nějaký ten podvozek s těma, jak to patří takhle a tam na to musí být tohle, ne, tohle to, takhle to patří, ne, blbost, takhle, ty vole, Aldo, přemýšlej trošku, ty vole, do prdele. Já jsem začal nějak mluvit prostě, já se budu muset nějak krotit ten slovník, tyjo, to je hrozný, ještě mě zakážou. A budou moc na mě koukat děti pod 18 let. Tady ještě tu hranu trošku taky seříznu, aby tam nebyl nějaký. Teď já vůbec nevím, kam to tam jako mám dát, tohle to teda. Ty vůbec netuším, ty sem takhle. Jo, ono to má být přímo na takhle, aha, takhle to má, jo, takhle. Takhle to má být, jasný. Jo, má jo. Jo, takhle se to končí souběrně s tímhletím. Takže takhle to má být. Takhle, tak já si tady povolím mistra cementa lepidlo. Říkám, depešácký lepidlo. Tohle si teda připravím, teď jak jsem to měl. Bylo to tohle? Jo. No, kurčí mi břiče, přitom jsem po obědě, viděli jste to někdy. Tak jak to tam patří, jo? Teď hlavně, abych to neudělal špatně. Takhle by to mělo být. Takhle, tak já to nejdřív tady přilepím tady na té straně jedný. Budeme pokračovat dále, dále i dolů. Bylo hlavně pořádně, tak jak to má být. Je to tak, že jo. Ještě to radši zkontroluji podle toho návodu, abych neudělal nějakou fatální chybu hned na začátku, jak já umím, že jo. U toho blocha. To bylo obráceně, takže je to takhle. Tohle je takhle dolů, jo. Mělo by to takhle vejít snad, jo. Ještě to přilepím tady tu zbytek ještě, ten předek. Dáme lepidý oko pěkně. Mě možná napadlo vůbec jako stavět ty tanky 270, nevím, mně se to strašně líbí. To zase zpívá. To zase staví kamarád z Německa, Joachim. Ten staví 270 tanky, ale fantastický jako fakt. Taky to mám to v kanálu, myslím, že jsem ho taky představoval v tom jednom videu. Tady to trošičku taky seřízneme, protože tam nějak pak nepůjde přilepit ta. Přijde, že to tady jako hodně přesahuje. Stojí možná, nebo muset trošku zabrousit. Tady se škrábnutou. Tohle to možná ne, to má být vystouplý přes to asi. Doufám, že jako letadýlkaře, kteří na mě koukají kvůli letadýlkům, jsem nesklamal s tím, že stavím teď něco jiného. Věřím, že ne, snad mi to odpustí. Ale letadla budou brzy, lidičky, letadla budou brzy, nebojte se, letadla ty mám nejradši samozřejmě, takže letadla budou vždycky
u mě je na kanále jako prioritou. Tohle to je prostě trošku něco zase jiného. Tady to má být taky zbroušený, přece jenom. Tady taky vadí. Přečuhuje celý ten tehen. A už je vidět, že už jsou trošku starší formy. To bychom za ně dali, když jsme byli malí, že jo. To se vůbec jako nedostalo nic jako s nějakou německou technikou. Já jsem strašně tenkrát toužil mít nějakého Messerschmitta, nebo to, když jsem byl mladý, úplně. Taky moje první letadlo, který jsem si pořídil jako na burze v Praze, na Havelském trhu, určitě spousta pamětníků pamatuje, že tam byly černé burzy různých věcí, jo. Potom si to spousta vexláků a tak, ale byli tam i lidi, kteří prodávali modely právě ze západu, takže jsem si tam pořídil za strašně peněz, já dostal za 300 tenkrát Henkla 111 od toho, od Italerky, to byl pro mě tenkrát úplně prostě neuvěřitelný zážitek, že jsem si ho pořídil takovýhle ten, takovýhle bombardér prostě vysněný z bitvy o Británii. Tak, teď už by to tam snad mohlo sednout lépej. Jo, vidíte, trošičku to člověk zabrousí, začistí a už to tam sedí. Takže zase začneme tady odsaď. Tyhle řídky lepidla jsou fakt výborná věc, musím říct. Jako. Člověk přiloží, zaleje, podrží a má to slepený. Radši zavřel, protože bych byl schopný to vylejt a teď budu přemýšlet zase, jak to vydal. Tak koukám, že mám nějaký ještě ten dobrý. Takže to máme tady na tu přední část. Jo. Teď tady na to patří ta čtyřka. Čtyřku jsem ještě vůbec ani nevystří, takže jdeme najít, kde ona bude. Čtyřka to vlastně. Jo, tady zrovna jsem jí trefil, podívejte se, tady zrovna je holka. Tady zrovna máme, tak super. Ale fakt jako se mi líbí, že tam je třeba tak, takový různý jako detail, na to, jak je to malinký, tak tam ty detaily jsou. Taký navijáček, nebo co tam je malej a... Pes mi tady furt blafe zase. To je hrozný, já jak tu ženskou svoji chlupatou pustím ven. Ona furt honí kočku, auta, všechno. To už jsem s ní tam půl hodiny blbnul a běhal, jo. S míčkem a tak jsem si myslel, že bude v klidu. Ale vidíte, že, nebo slyšíte, vy nevidíte, slyšíte, že furt tam bude prostě řvát. Teď to kolečko bych nestratil, se tam načítámhle. Takže kam tohle patří? Tohle patří podle obrázku takhle. Já si to budu muset stejně rozložit, poněvadž já pak nevím, jak to tam pak má vypadat. Jak to je, když je to slepený. Ono tady stejně není vidět. Ale tak je to logický, že to vlastně vidět, kam to patří, tak to tady se dá sem. Tak já tady to opět musím začistit, protože tady, jak to není ta začištěná plocha rovná, tak to tam pořádně drží to lepidlo a hlavně ve výsledku to tam ani nebude pořádně pasovat, že jo. Takže. Olfou to zbrousíme z obou stran pěkně. Kdybych musel si vyměnit čepel, to už je to, už jsem s tím jako nařezal hodně věcí a myslím si, že už mi to začíná tupět. Tak zase to zpátky, to je fakt strašně velký návod. Proč tam dělali tak velký návod? Tenkrát se, jak jsem říkal už kolikrát, tenkrát se prostě papírem nešetřilo.
No, teď ji asi zakous. Ten tam teda na ní rozeběh na tu kočku, nebo na koho to tam běžel. A ona ho provokuje, kočka, ty ona, nebo jí vlastně, že to taky fena. Ona před ní schválně zdrhá, nebo schválně provokuje, aby za ní šla a honila jí, jo. Tak, to máme tohle teda. Dobře, to mi tam moc nedrželo, tak ještě to tam přidržíme trošku díl. Tak. Teďkon tady ta přední část, nebo to je ta přední nebo zadní. Tohle to teda mi ukazuje, že to má být někam sem. Takže asi bych typoval, jo, sem, jasně. To bude takhle. On dokonce drží bez lepidla. Je to tak, doufám. Ne, počkat, tak tohle ne, ne, to máš blbě, Aldo. To máš blbě, no to kam to patří? Ne, to patří až někam. Jsem si říkal, že to je nějaký divný, tam vlastně patří tenhle ten, aha, tam patří, jo, takže já tam musím vyžít nalepit ještě tu pružinu nějakou. To je pětka. To bude tady určitě. Jo. Tady máme tu pružinu. Musíme to všechno pěkně očistit, protože tam jsou ty. Jako není to tak drastický, jo, ale musíte to trošku stáhnout, aby to mělo ty pružiny, tvar té pružiny a ne nějakého nabroušeného nože. Takže tohle to patří, kam tohle patří, no, to je otázka. To je podle té fotky, co tady vidím, tak to patří takhle. Jo, tak to tam bude, podívejte se, jak to tam krásně už pasuje. Jo. Člověk by řekl, takhle starý model a... Takže dáme tam takhle trošku tohle pytle jenom a už by to tam mohlo. Je ublafanec, hrozný ten můj pes. Takže to máme takhle. A my se tam trošku přiblížit, možná trošičku blížej, ale pak bych se tam trefil do toho záběru, no snad jo. Jinak doufám, že jste spokojený s mojí novou kamerou, že ten obraz je lepší. Mně to teda přijde, že to je lepší, hlavně potom, jak jsem dělal třeba takový ten to prezentační video, že jak se točí na té podložce ten model, tak se to nerozostřuje, prostě je to krásně zaostřený pořád, což je prostě paráda. U toho mobilu to prostě takhle nešlo, tam se to prostě rozostřovalo furt. Jediný, kde se to rozostřuje, a to tam psal jako v manuálu tady toho Panasoniku, a to vlastně děje všechny kamery, když máte něco, co se blejská, jo, že to vlastně začne blejskat do té kamery a tím pádem ta kamera nemá asi možnost to zaměřit nebo doladit ten záběr. Takže doufám, že je to lepší. No. Takže tohle by mělo být takhle, a už to vidím, že to tak je. Jo, tohle to patří sem a tohle sem. Že vidíte, že jako že to staví fakt dobře tady ten starý model, jo. Zase jsem zavřel to lepidlo, já to vždycky radši zavírám, protože se bojím se svojí šikovností, že tady budu mít všechno černý.
Samozřejmě ještě k tomu ztráta lepidla a ještě nemluvím o tom, když si to nalepíte, nedej bože, na nějaký model, zalejte si tím, no tak to je. Stalo se mi to jednou tam u toho, u té řídky tam je a už bych to nechtěl znovu zažít. Takže to máme takhle, to patří, takhle, jasně, takhle. Takže kapneme sem. Kapneme sem ještě dolů do toho, z toho. Písku. Nějaký zůl sedí tam zase na ní. No tak teď to nějak nechce držet, ta podpůrka, proč? Takže takhle by to nějak mohlo být. Vlastně vymyšlený ty od toho odpružení, že jo, postraní, že se to vlastně vyklápilo na jednu nebo na druhou stranu. Takže to máme, vážní přátelé, úspěšně za sebou první část stavby. Nebojte se, ještě nekončím. To jenom jsem si to chtěl jako říct, že prostě jsme tady máme jednu bublinu hotovou, doufám, že jsme tam všechno dali. A můžeme jít teda na další část, a to budou nějaký ty kola už, jo, co to bude. Ježíš, těch bude těch kol. Je. No, budeme doufat, že na to ne, že to, jak bych to řekl. Že to nalepím správně. Mě to připomíná tu lokomotivu, co jsem stavil, tam bylo taky tolik kol. Ale víte, ještě já nejdřív zaženu toho psa, protože tohle z toho už nebudu poslouchat. Tak, pes zavřen, takže měl bys mi dovězit, na co smí už klid. Takže jdeme na ty kolečka, lidičky. No. Já tady doufám, že tady nebude problém toho, že když to budu fakt barvit až potom. Pardon. Snad ne. Nevím, co znamená 7-8, protože tam to černá. Černý čtvereček, co je černý čtvereček? Jo, nelepit. Aha, pozor. Černý čtvereček, takže tady z toho kolo, ta sedmička se tam dá nepřilepená a já ji musím jít jako najít, ale. Máme se, tady máme nějaký kolo ještě. Sedmička je tohle kolo, jasně, sedmička je tohle kolo. Takže to se, vážní přátelé, nelepí. Tady podle našich přátel z Anglie. Co tu stavebníci dělali? Takže počkat, kam to patří. To je to přední kolo sem. Teďko nějak patří, jestli z tady té strany nebo z téhle. To bude asi zvenkovní, takže to bude takhle. Určitě. Takhle. A tady zase na to patří osmička. A osmička, to se lepí, ale kam se ta osmička to lepí? Tam je to taky nelepí a tam se lepí také až to poslední kolo. No tak teď jsem z toho lidi teda úplně zmatený zase. To zase bude něco se mnou, jak na to nejsem zvyklý, tady tu techniku dělat. Takže mám osmičku, to je tady. Jo, to je tady to ozubený kolo. Jasně, to táhlo ty pásy, že jo. Takže to tam přilepím, jo, podle kolegů. Jež, já jsem zase tohle odlepil, jsem na to šmátnul moc. Ještě trošičku. Tady asi budu muset použít, koukám, jak na to koukám, asi možná spíš ten tam je cement, aby to bylo pevnější. Ještě tu máme jednu šanci, takhle dáme tam toho víc. Nechám to tady chvilinku, teda ještě. Zase budu foukat, moje oblíbená foukačka, že? Tady máme teda to první kolo.
A teďkon teda. Další dvě kola, tady jsou pak už. Jo, to jsou všude vždycky dvě kola. Jasně, dvě kola, dvě kola. Jaký to má čísla? Sedmička, 16, 9, 16, 19 je teď zatím. Nepoplíc to, Aldo, nepopleť to. 16, 19, kde to je? 16, 19. Tady je 19 a tady 16, protože to takhle blbě očíslovaný, každý úplně někde jinde. Takže počkat, ať to vypadám dobře. 16, 19, to se taky nelepí teda, jo. Takže 16 máme tady. Tak. 16 teda to má teda přijít. Zase to je to vnější kolo. No jo, ale jak to tam patří, já vždycky nevím, to by mělo být asi takhle ven, ne, to je jedno kolo. No tak teď jsem z toho teda úplně zmatený, jestli takhle. Nebo takhle. No, asi se budu muset podívat na nějaký návod, nebo nějaký ten. Nějaký, ne návod. Je to jedno zbylý kolo, to už budu hledat. No, já to tady prostě neuvidím stejně, jestli jsou ty v obě kola. No, vy mi nemůžete poradit, protože tady nejsem online. Do prčic, jestli to patří takhle za sebou, jako tímhle s tím, nebo jestli to je do druhé strany. Počkat, ale to, když to patří, oni mají být na sobě, ty dvojkola, takže musí být takhle. Jasně, už to vidím. Už to teda vidím. Už jsem z toho moudřejší, jo. Takže to bude takhle, tak jsem to měl dobře. A na to bude ta 19, která má ten výřez, proto dnes to nemá. Cože? Ne, ale tady to vidím, že to je vlastně jedno, že je jako na druhou stranu, takže to bude to tak, jak jsem říkal. Takže tohle máme 19, dáme jí teda takhle. Už to nejde. Chcem začistit. Díra je menší jak ten ta osa toho kola. Takže to dáme sem. Jo. To jsou takový ty dvoukolí, že jo, bych to typoval. Ale proč se to nemá lepit, jak čím to takové držet? Když to upadne, když to přece to ne. Když to tam nechám na volno. Stejně já nepotřebuji, aby se ty pásy točily. Takže jak to tam. Kdy se to tam teda jako přilepí. To jsem se zase do něčeho opustil, lidi teda. Nedá se nic dělat. A tady ta 20 už tam lepí, jo. Počkej, ta 20 je nějaká. Co? Jo, takhle, oni jsou ty kola ještě zatím. Aha. Jo, takže já tam teď tuhle 119 dát nemůžu. Protože to tam patří, až tam budou tyhle ty všechny malý kolečka. No a to mají teda pěkně blbě vysvětlení, že to tady vidím, že oni jsou vlastně zatím a mezi tím jsou ještě ty další kola, no to je teda blázin z toho lidi. Že to je to tak, tady ty dvě jsou jasný. Ty tam jsou, to jsou tyhle. Pak tady mají být další a mezi nimi ještě má být teda. No tak, ale pozor teda. Tohle kolo tam teda taky ještě nemá být. Podle toho obrázku, jak to tady nakreslený. Tyhle pak budou na. No, kam to dám, to nestratil, tady to dám. A já tam teď kontrola musím dát 20.
Ty dvacítky z těch je víc, nebo jak to teda je? To vůbec není číslo, totiž tohle kola. No to je zase teda něco tohle. Dvacítka je tohle. Ono, víte co, znáte mě, já jsem hrozně jako hrozně nechápavý na některé věci, jo. Já když mě něco nechám pochopit, tak to pro mě to je koliká problém, jo. Ale nebyl jsem vždycky takhle tupej, jo, to jsem až poslední dobou. Já prostě fakt nevím teď, jako, jak to mám dělat. Takže počkat, tady to je dvacítka a ta dvacítka je jedna. A to, proč tady není to druhý kolo, co k tomu má být ještě? Jo, tady to, jo, aha, pozor, tady to jsou 19 a 16, to jsou tady ty řady. Aha. Takže tyhle ty dvě jsou taky špatně, tohle to jsou kola, které mají být 16, 9, 9, 9 až 11 jsou tyhle ty. A co jsem teď tady to vzal, co to bylo za, to je dvacítka, že jo? No tak to jsem z toho zmatený, 9, takže 9 až 11, no tak ty vole, haldo. 9 až 11 jsou tyhle všechny kola, jo, teda. 9, 10, 11. Omluvte moji tupost, jo. Omluvte moji tupost, ale asi jste si to tam, asi jste to viděli od začátku, jak to patří, já to prostě vůbec nepochopil. Vůbec jsem to nepochopil. Mě nenapadlo, že to je celá tady ta řada jako těch kol, že má takovýhle číslování, jo. Takže počkat, takže to patří tady odsaď, takže tohle je jedno. A patří to takhle, je to vystouplý ven. Ty prďa. Už jsem opět tu oj, jsem opět ulomil, pokolikrát ještě ulomím. Teda ten přední ten. Takže takhle. Teď to patří na ten třetí, na ten další, protože to není hned na ten další. To nejsou ty díry, ale patří pořádně rosto. Tak, teď tam patří na to. Tohleta, jasný, tohle kolo. A tohle to patří na to předposlední, jasně. Ale to pochopil, hurá lidi. To borec. Teď jsem si se někam odpinkl kolo, který zase nevím, jak se to bylo za číslo. Jo, to jsou ty přední dvě, jasně. Takže. Nic, ale to půjde. Ono to půjde, nebo to pochopíš. Pochopíš to. Ještě to jako nejde pořádně, jo. Ještě to je malá díra, jo. Tak, takže to jsem říkal sem, že jo. Ne, člověk musí pozorně číst návod, jinak tady se tam ztratí v tom, jo. Takže tady ty by neměly být přilepený, tyhle ty. Teď kontra, já tady znám tu 16, 19, to bylo jedno z těch kol. Takže to dám sem, už. Jestli se nepletu. Jo, oni jsou takhle přes sebe právě, a tak to člověk špatně pochopí, jak to udělá blbě a je to prostě v čuru všechno. A transportér se nehne z místa, protože to prostě není technicky možný, že jo. Takže počkat, pokračujeme dál, teda tady máme teda, jsme teda udělali tu 16, tu máme tady, jo. Teď teda pokračujeme 12 až 15, jo, kola. Jo, když to člověk potom pochopí, zjistí, jak je blbej, že to nepochopil, jo. 12 až 15, to jsou tyhle ty 4. 12, 13, 12 až 15, to tak, že jo. Ne, počkej, tak tady mám tuhle stranu taky špatně. Tohle to je taky špatně, ta 16, 19, to je na druhé straně potom. Takže tuhle to ještě ne, ale do toho máš taky špatně. Takže to bude ještě teda. 12 až 15 tam dej, prosím tě, a vůbec se na nic neptej, protože to je...
Tak to je, to je asi jedno, oni jsou všechny stejný. Tak to tady takhle vysázím. Čtyři kolesa, 12 až 15. Jo, 12 až 15, teď jim tam musím udělat díru, protože oni tu díru většinou ani nemají. Jsou takový malinko. Teď jsem si mám propích prst, proč ne, že jo? Ono to půjde, lidičky, ono to půjde. Kam jsem měl to jedno očiční támhle. Koukám, že tam vůbec nemá ani prořezaný ty díry, jako co má to kolo mít. Takže to ještě musím taky prořezat. Jo, když se na to podíváte, tak tady jsou tyhle ty dírky, jsou. No, je to starší stavebnice, musíme to brát v potaz, že to není všechno dokonalé, jako tam já, co jsme viděli. Jestli jste to teda už viděli, co jsem rozbaloval jako unboxing poslední. Možná, jestli to nebudu vydávat až potom na tom videu. Moje první tam je v životě, co budu stavět. Tak, jdeme tam ty kola teda nadspat. Počkej, tady jsem to ještě vůbec neočistil, to ještě nemá. Ani tvar kola, to je nějaká mrak spíš to, jak vypadá. Tak. A tyhle kola teda, ty už by měly být takhle nebo takhle? Ne, ty jsou taky ještě takhle. Tu bylo říkal, jsem říkal 12 až 15, že jo, takže tu patří sem, jasný. 12 až 15, ty patří teda takhle sem. Takhle. Tohle patří sem, ale jo, dobrý. 15 to zakončuje, ta je na konci, jasně. Takže to je až tady len to kolo. To prdele, no tak to jsem přesně nechtěl, tohleto. Já jsem ulomil tu celou tu. Více jsem zatlačil, než jsem měl a urval jsem to. No, nastupuje lepidlo, takzvaný silnolep. Přilepíme to zpátky, ale to jsem teda, já jsem si říkal, že bych to měl vytlačit. Poměrně teda jako docela křehký ten plast, jako o to Airfixu musím říct. Tohle všechno směr přežil, takovýhle zacházení. Nic, nalepíme to tam zpátky, nemá cenu. A mi to tam bude držet, no, teď se trošku bojím, ty. Co na tom budou ty kola, všechno, že jo. Tak jako divně ulítlo, jako to patří to tam takhle vůbec, asi jo, patří, proč to tam, jo, tamhle to patří, jasně. Dálej, dálej. Takhle sem. Jo, no a teď mi tady ulítlo to kolo, to bylo tady, že jo. Ne, to nebylo, bylo to tohle nebo nebylo. Ne, tohle ne. Ne, to jsem tam chtěl dát nakonec. Nebo teď nevím teda. Opět jsem vám ukázal, že ne, není potřeba hrubého násilí, jo, na ty modely. Třeba někdy míň síly znamená víc. Takhle, míň síly někdy znamená míň problémů, abych vám to vysvětlil správně. Ještě to tam pořád nejde. Ještě pořád se tam tomu nechce.
Já to tady tou pinzetou tak trošku potáhnu. Neříkal jsem nedávno, že nebudu stavět už 270, já už tady stavím z takovýhle pidižvíka. No jo. Takže pozor, tohle to teda byla ta... Co to bylo? 12 až 15, že jo? Určitě, ale jo. Jo, tady byly ty 3, 9 až 11, tak to jsem tady postavil, to tady mám. To mě jako trošku štve, že jsem to tady ulomil, protože tady pak to, jestli ten pás mi to bude lámat furt, jak to na to budu rvát. No vidíme, budeme doufat, že to tam bude držet nějak. Budeme doufat teda. Teď to ještě víc protáhnu, abych to tam nemusel servát do toho ulomeného dílu. Takže tohle to by mělo být takhle, by to mělo být, jo, takhle, jasný. Tak. A teď, takže to máme, já si to snad budu normálně někam nějak odškrtávat, protože já pak se v tom nevyznám, co kam patří, ale kam jsem zazal tušku, tak nebudu. Tuhle řadu kol máme hotovou, teda tuhle řadu kol máme teda taky hotovou a teď jdu teda už na tuhle stu, to je 16 až 19. 16 až 19, tím, že 19 bylo tohle jedno z těch kol, jestli se nepletu. Takže to tam tu už dáme sem a to už by tam mělo být ale přilepený. Ne, to ještě taky ne, jo. Ty, tak to vůbec. Ale tak. Takže 16, 19 taky by nemělo přilepení. To, je, ono to bude přilepený až na tom, jo jasně, ono to bude přilepený až na tom dalším kole. Asi, teda. Je to tak, 16 až 19, další řada kol. Tady tu řadu máme ty tři. Tady mám tadyhle ty čtyři kola, ty jsou tady. Jo, je to tak, doufám. Jsem z toho fakt jako hokejista, 16 až 19, no snad jo. Takže teď máme 16 až 19, další kola. Jo, 16 až 19, tady mám už jenom 18 a 17, jo, protože tady to druhý kolo je vlastně tady. Jasný. Kolik má být? Čtyři, no. Tady jsou ještě dvě, jasně, tak to odpovídá. No, nečekal jsem takovýhle záludnosti, teda lidičky, nečekal. Myslel jsem si, že to bude raz, dva, jako jo. Že tady budu takhle, tady, jako, se trápit s kolama. S kolesonama. No a to bych se měl tady trápit také s kolečkama, a kdyby tam pak ještě byly ty jednotlivý pásy jako dělený, tak to bych už v životě nemohl ani stihnout udělat, nebo mít na to dostatečně trpělivosti. Tak, to máme takhle, jo. Tohle patří to teda na tohle, ty 16, 19 a patří na tyhle ty kola, jasně, no dobře. A jako je to hezký, že to mají takhle jako pěkně precizně udělaný, to jako jo, ale tady nemám díru, si říkám, že to tam nejde. Říkám na to, jak je to starý model a hlavně i malej, 2,70 měřítko, tak mohli to tam jenom znázornit nějak, že naznačit. Ne, oni tam ty kola mají všechny daný, takže to jako je hezký jako od nich, od Airfixu. Takže jako já se nestěžuju, že to takhle složitý, ale spíš, že to, jsem to nějak nepochopil úplně hned, jak to tam patří a tak. Hlavně to zase neurovit, nerve to tam násilně, už nevím, jak to zase rve. To tam nechce jít, tak to trošku, tak to sundej a udělej tam větší díru, ne Aldo. Hršvec Dudy. To máš tady zase tu pinzetu, která ti tu díru zvětší pěkně, tak.
Spíš mě překvapuje, že tady to ještě jako tam nemá být přilepený pořád. To jsem jako si myslel, že tady už to jako přilepený bude. Tohle to kolo, ale budou přilepený až ty poslední, teda asi fakt. Ta poslední řada. Tohle to patří zase na to ulomený, tak tady musím opatrně, hodně opatrně, abych to zase neulomil znova. No, samozřejmě to můžeš říkat horem dolem, že jo? Že to zase hejbe. Mě se nechce tady hodinu čekat, až to zaschne prostě, jo. Já chci taky něco dneska postavit. Jo, je to tam. Takže to máme tyhle ty kola. Teďkon teda lidi. 20, 21, 22, jo. To by měly být už ty koncový a to už by měly být konečně snad přilepený. 20, 21, 22. 20, 21, 22. Teď já už jsem si myslel, že jsem tady ty číslo už dělal. Ne, 20 mám tady, jasně. To je to kolo vlastně. To je jedno. A oni jsou tři, jasně. Tady je 21, 22. Já jsem tak šťastný, že jsem to lidi pochopil, jak to mám přilepit nebo postavit. Jo. Možná proto nestavím ty hyper složitý stavebnice, že už asi nejsem dost inteligentní na to, abych to všechny ty díly dal dohromady. Tak teď si mě budou dělat všichni prdel. No jo, no. Tak. Prostě. Člověku se inteligence taky snižuje, že jo, s věkem. Prostě jak to je. Jak člověk už na to nevidí, oči nevidí. Já už fakt přemýšlím, že si na to místo těch blejdy vezmu na mé lupu, protože já už to fakt pořádně nevidím. A zase ono pak člověk, když nosí celou dobu tu lupu, tak pak fakt pořádně nevidí, jako to fakt je docela jako náročný na ty oči. Tak a to musíme dát sem, lidi. Co tam nedrží, co tam nevejde, tam se musí vejít mezi ty kola, ne? Tady to kolo mezi ty soukolí, nebo jak bych to nazval, se musí vejít. Ty mám zase nějak nakřivo tu díru, aha. Se teda klukům z Anglie ta díra nepovedla vůbec ve prostředku. Takže já ji trošku odvrtám. Protože jinak se nevejdeme mezi ty... jsem pochopil konečně princip pohonu lidičky, to má být takhle. Ty jasný, to já budu země ještě tankista, tady to vlastně překrývá tyhle ty kola. Ty vidíte to, jak se učím, ty jako. Za pochodu, ale učím. Nakonec ještě budu v tom simulátoru leteckým šturmovíku jezdit s tankama, tam to totiž je možný, tam můžete jezdit s tankama. Dokonce i s flakama, proto je letadlovýma. Toho nikdy, toho se nikdy dočkáte. Já vždycky budu dělat víc letadla a lítat letadla, než si s tankama. Ani ve War Thunderu jsem, je, už jsem ho chytal, to, už jsem byl, teď jste to viděli, tak jsem byl normálně jak Dominik Hašek v nejlepších letech, normálně, aby mi ten touč neproletěl mezi nohama, tak jsem stáhnul normálně stehna k sobě. Byl jsem připravený zasáhnout, ale naštěstí nebylo potřeba, jo, protože střela nedorazila ke mně, jo, mezi nohy, ale už to bylo těsný, jako. Budu muset asi to už zalepovat, tady se to už má zalepovat, že jsem to dobře viděl. Si to nechápu, proč až tady, proč jsem to nemohl zalepovat celý, stejně s tím točit nebudu, že jo. Možná by to bylo lepší to zalepit celý a bylo by to bez práce, bez nervů. Tak, tohle patří teda sem. Jo. Tento systém zdá se mi poněkud nešťastný. Jo.
No tak jsem se zaradoval, že už to tam za pěkně zaklaplo, že už tam bude a zase prd. Ne, tady to budu muset totiž taky už znovu zalepit. Jak se mi to bude zase rozjíždět pořád dokola a to já nechci, aby se to rozjíždělo, já to prostě chci mít, no, tak co je. Napevno prostě jednou provždy, aby mi se mi to nehejbalo. Jako tady s tím kolem. Je to někdy náročný takovýhle stavby, když to člověk nezná, ty vozidla a to. Tady to patří do toho posledního, to znamená sem. A budeme mít, vážení přátelé, první část, jak bych to nazval. Jako ještě to video asi ještě chvilku bude trvat, ještě nemyslím úplně první část, jako to z toho, z té seance, ale první část tady toho vozidla, bych řekl. Jdeme teda na ten druhý. Na ty druhý kola už teď už ale je důležité, že už jsem to pochopil, že už ale není tak blbej, takže už to pochopil, jak to jako funguje. Ale pořád jsem ještě nepochopil, proč tam nemůžou být na ty kola napevno, teda to fakt mě kola nebere. Že tady mi to třeba. Nevím, myslím, že by to bylo jednodušší, když to bude napevno a nebudu se s tím muset to vůbec jako rozčilovat. Teď to ještě trošku přilepím taky. Přidáme tam ještě trošku lepidla. Nic, takže začneme stejně tak na druhé straně. A jak to bylo na druhé straně, počkejte. Jo, to je otočení takhle tentokrát, jasně. Takhle. A zase začnu teda s těma, které se nebudou přilepovat, to znamená, to je ta první řada 25 až 27, to jsou tady ty tři kola. 25 až 27, kde pak jste? Tady. Ne, 20. Cože? Jo, tady ty kola zase už nemám 25 až 27, já jsem je zase nalepil někam jinam, nebo co? Kam jsem to zase nalepil? Co tady mám za čísla? 27, 27, 27, 36, 37, 27, 36, 36, 37 jsou tyhle a ty. Já se z toho písnu, jak jsem to zase udělal, teda odkud jsem to zase vzal, kam jsem to dal. No prostě ty kola tam někam dám. Prostě to tady všechno vystříháme, někam to dám, protože to bych se to zbláznil. Už totiž zase nevím, kam to jsem dal a zase jsem. Teď jsem byl podle toho návodu, ne? Nebo ne? No nebudu pak na to video znovu koukat, jestli jsem tam měl nějakou chybu, tak mi to řekněte, jestli jsem to někde udělal blbě. Je to možný, že jsem se zase někde přehlídl. Teda musím řádně začistit, že tady to teda řádně nedočištěný, tady to kolo.
Tak to jsem říkal, že byla 27. tohle, že jo? Takže 27. tu tady máme, to je jedno jediný kolo, co jsme našli z té řady. Takže musíme najít potom ty ostatní, které jsou stejný. Takže no, to patří na to předposlední, když to vidím dobře. Na ten dvojten točkovec. Zastavku, kam je ta díra malá. Nesnáším kolečka a takovýhle věci, lidi. Pásy, kolečka, proto ty tanky nedělám. Jsem to říkal už tady tisíckrát. Jak říkám, moje strana milionkrát. Takže vám vždycky všechno říkám milionkrát. Tak a teď, který teda ty kolečka jsou tyhle ty stejného typu, když je to jiné číslo. To budou tyhle ty teda. Že jo. Jo. Ty jsou stejný, takže 36, 37, 38, ty patří, to jsou ty venkovní, ale tak tady musí být stejný ještě tyhle ty teda dovnitř. Ne, počkat. No tak jsem z toho zmatený, teda opravdu, jo, oni jsou ale fakt stejný. Oni jsou tady těch 6 kol je stejných, ale kde jsou, ještě teda musím najít ještě, jo, jedno tady bylo vypadlý, to on tady vlastně, jo, a druhý je vlastně tady, jasně, druhý je v tom pytliku. Tak už jsem se lekl, že mi chybí nějaký kolo. Dobře, dobře, tak jo. Teď to jsou takový ošklivější, tak ty dám dovnitř. Druhý, ještě tady trošku začistíme. Já to nechci vidět, jak tam pak budou ty pásy, to bude zase porod, lidi. To bude porůdek. Takže pojďme na to. To bylo teda ob jednu zase, že jo, takže mám to takhle. Jo, takže to patří sem. Tohle to patří, jestli to vidím dobře sem. Tak. To byly tyhle ty tři teda, jo. Pak tady teda máme, tohle to je 28 až 31 řada. 28 až 31. Jsou tyhle ty kola. 28, 29, 31 až, jo, takže to je 31 a 30. Jo. Jinak tady na tom těle si vozidle bych se chtěl fakt vyblbnout s těma pastelkama, trošku nějaký to voježdění a tohle z toho, tak jsem na to fakt zvědavý, jestli jak mi to půjde nebo nepůjde. Takže tohle to patří lidičky, teda to je taky dolů jmen s tím, takže takhle. Nebo aspoň si to teda myslí Alda, že to tak je. A začneme, takže tohle na to první. Jo, na to první přijde první. Pozor, tady už jsem to první urval, že jo. Tady přesně, teď jsem to zase vidím, jak jsem to zase s tím hnul. Ale ne, tohle to jsem měl asi nechat, to pak musím nechat, to pak nechám normálně přes noc. Pořádně zatvrdnout tady tu část. Protože to jinak mi neudrží ty kola, teda ty pásy potom. Teď tady mi něco spadlo, jsem koukal, co mi to spadlo, to mi spadlo tohle a to mi spadlo odkuď, to mi spadlo odsuď. Jo, a my teď musíme teda tuhle tu druhou řadu
nebo celou řadu druhů, část těch kol, tady to se trošku víc, abych to zase neudoval jako na té první straně. Tak to trošku takhle ošulím. Jo, tohle to já to snad normálně urvu a pak to tam přilepím, než půjdu jako domů. To bude lepší, protože to ještě 10krát urvu znova, než to. Hlavně bych to neurval i teď na té druhé straně. Pořád je to ještě strašně úzký. Já si myslím, že tady tu část muselo urvat strašně moc modelářů. Jako nechcete, protože to člověka jako... No nenapadne, že to je tak křehký, že jo, v té části. Protože tady to vlastně všude jako drží dohromady, ale tady na té části ne. Tak, to tam teda máme, dobře. Jdeme na ty další. Já radši všechny rozšířím víc, aby mi to tam šlo dobře, abych to někde zase neutrhnul. Druhá, kolik má být? 4, ne? Ještě by měla být 1, neměla? Nebo si to pletu? 1, 2, 3, 4 a tady mám 1, 2, 3, a kde mám tu čtvrtou zase? Tam jsem ji zase zahodil. Tady. Ne jí. To kolo, že jo? To není ona. Ona kolo. Češtino. Tak to dáme sem teda. Dáme. Tam ještě nechce jít. Jo. Tady máme další, ta půjde sem. Takhle, dobrý. A tohle to půjde sem na to první kolo. Tak. Tak to máme tu řadu, jo. Takže to byla řada 28 až 31. Trošičku tady to asi smetu. Teď máme 32 až 35, takže to jsou tyhle, ty to už vidím, to jsou tady ty poslední pomocní kolečka. Ty patří taky ještě obráceně, nebo už ne? 28 až... Ne, to bylo... Počkat. 32 až 35 jsem bych udělal, že jo? Jo, tak ty už patří takhle. Ty už teda patří takhle a patří... Jo, tohle je sem. To se tak ještě nemá lepit, jo. Nemá. Tohle sem, tohle to patří. 8, 3, to patří na tohle. Jo, tohle z toho, jasně. Ježišmarja, jak to bylo zase teďko. No, teď mi nevím, absolutně netuším, odkud mi to všechno spadlo. Tohle bylo asi tady. Jasně. A tohle to bylo.
No je to práce tohle teda lidi, ty kola teda, ty mě teda zabíjejí fakt. Tohle přijde sem. Fakt to snad všechno přilepím, protože já na tohle to nemám vůbec nervy, to mi tady bude furt padat takhle. Stejně se to nikde jako točit nebude, to, ten pás, že jo. No, spíš to, aby to bylo rovně, já to chápu, no, že to tam bude přilepený, že to tam, jak to tam stejně mám. Víte co, já už ulepit, protože ne, tohle to prostě nebudu snášet takové to útrapy. Budu doufat, že to tam nalepím jenom dobře, že to tam nalepím, jak to má být, jo. To pak nezjistím, že to mám blbě a... Jako říkal jsem si, že to bude slepení jako hned postavení, ale ono to zase tak úplně rychlý nebude, teda lidi. Takže nebylo to, že bych vám lhal, já jsem to jenom nevěděl, že to tak bude. To tam zase jako nejde už, jo. Už jsem to rozšiřoval, tak ještě víc to musím rozšířit. Já vím, že vy co děláte tu techniku, jak se tam musíte náramně bavit u toho videa, jak tady prostě s tím bojuju. Takže ty už tam budeš taky napevno, jo, už jsem se rozhodl, prostě nemáš jinou šanci, než tam být napevno. Tak, že žádný jako rozčilování tady s tebou jako nebudu dělat. Nebo jak jsem kolikrát říkal, jak to bylo s tím, jak to bylo s tím traktorem, že jo, nebudu to dělat. Já to nebudu dělat. Tohle je vlastně nějaký traktor, takže já to vlastně můžu říkat. Lakatoš, jo, to bylo s Lakatošem, Lakatoš, ten traktor se jmenoval, jsem se na to vzpomněl. Takže teď tam dáme lidičky do kravin, dáme tam to přední kolo, jestli ho teda někde najdu, teď to dvoukolí, což je tady, to už vidím. Ne, počkej, teď tam ještě nemám poslední tři, tyhle ty poslední tři tam ještě nemám. To bylo nalomení, tak jsem mu ulomil takzvaně na prasáka. Druhý. Třetí, tak. Jo, no už jsem zase byl, mám dominátor, ty. Když si člověk vezme, kolik jako let musela tady ta stavebnice někomu válet ve skříni, jo. Kolika možná třeba modelářů mi vyměnila nebo prostřídala, jo. A nakonec ji tady stavím já, před váma. Protože tohle je fakt to starý vydání nějaký stavebnice, to je podle toho obalu, jak je to zežloutlý a to je to vidět, že to už bude pár let. Že ono to mohlo být někde samozřejmě taky třeba na sluníčku to mohlo vyšisovat, že jo, nebo to, ale... Ale určitě to nebude jako 50 let starý model, jo. Nebo výlisek. To jako ne. Příště už to bude snad záživnější, toto video, jo, protože tady to fakt ty kolečka, to je... Pro mě to je zlo, jo, prostě, fakt jako zlo. Nemám to rád tady ty věci. Když mám dělat tisíc stejných věcí, jo, prostě fakt ne, to mě fakt nebaví. To fakt radši budu opravdu, radši budu brousit jeden díl na směru, tu hodinu, jo, než tady dělat tady těch 20 koleček, jo. To vám jako řeknu rovnou, jak to jako cítím, jak to mám. Že tohle to je fakt jako nezáživný. Výsledek není nikde vidět. A ještě potom, když to kolečko je každý jiný, já tady musím 2 hodiny přemýšlet, kam to mám dát, kam to vlastně patří. Tak to...
Jsem na to fakt jako zvědavý, jak pojmu celou tu jako diorámu, to fakt ještě jsem to vůbec nedomyslel. Ještě jsem tomu, nevěnoval ten potřebný čas, abych nad tím přemýšlel. Takže to máme, to patří sem, jasný, mezi tyhle ty kola. A tady právě ten problém, že tady to by mělo být mezi tím, a ono to tam jako nechce, jo, teď to tam zapadlo. Takže teď to tam už můžu konečně nalepit. S tím, že spokojeně to tam patří, jak to tam mám teď. Jo, mají být ty soukolí, vlastně ty kola vždycky mezi těma kolama, takže se nevím, proč mi to tady, já, teď mi to vytlačil tady ten. Tak to taky se ještě trošku roztáhnu. Dělám tam větší díru. Že tam je ten problém, že oni to nemají ty díry fakt ve prostředku. Je vidět, že ta stavebnice už nějaký věk jako má za sebou, nebo ty formy. A moc to úplně jako nejde k sobě, jako taky by to mělo jít. Tohle to tam teď zešlo pěkně, to jo. Ale já si myslím, že to tam ještě málo, že to má být víc jako zastrčený. Což zase víc zastrčit nejde, tak já nevím, proč to zase víc nejde. Jo, jsou ty kolečka takový někteří jako vystrčený. No, jsem tu přilepil k prstu, paráda, mě se tam moc lepidla. Foukej, foukej větříčku. Tady mi přijde, že to mám v obráceně, tohle to kolečko přesně. Ale jak to tady máme nakreslené? Jo, oni to tady mají takhle nakreslené, že to tam takhle má být. Ale přitom tam pak nezapadá absolutně tohle to poslední kolo. Tak jsem z toho zmatený. Tam bude tohle. Jo, nalepíme ho tam. Nebudeme se s tím nějak zbytečně rozpilovat. Jsem taky to lepidla moc nešetřil, vidíte, zase moc ne to, ne, jak to nazval, nebabral. Narovnáme tohle kolo, aby bylo rovně, tohle ty taky. Tak to máme tohle teda, teď teda sem nalepím. Tohleto, to je 24 a to druhý je 23, 23 se zase nemá lepit, nevím proč zase se nemá lepit, taky tam uděláme jim radost a nebudeme jí tam lepit teda. Tohle jsou ty ozubený kola, ty se mají lepit, tak aspoň něco, že můžeme přilepit, děkujeme, že můžeme použít vaše lepidlo. Patří teda dovnitř, takže takhle. A tohle to patří sem zvenku a tohle to jí to přilepíme. A to rádi, s radostí, děkujeme, že můžeme lepit, ano. Tak, já to víc jsem koukal, že jsem to tak ještě nepřilepil. Už se divím, už můžu lepit, proč nelepím, že? Tak a tím bychom teda ty soukolí měli mít snad lidičky konečně už z krku, jo. Tak jeden z pak jsem říkal, že tam přilepím tohle, co jsem utrhl, že jo, na tom začátku, to je samozřejmě jasný. A sem už můžeme dát nějakou tu pneušku konečně, nějakou normální pneumatiku, nějaký normální koleso. A to je teda 39 a 40, jo. 39, 40, to jsou kola, tady to jsou kola od mozaiku, takže to bude tady 39, 40 asi. To jsou tyhle ty dvě. 39, 40, no tak.
39, 40, jasný. 39. 40. 40. Jdeme začistit, že koukám, že ten vzorek teda není moc pěkný. Řekl bych, že přímo nestandardní ten vzorek na tady tom kole. Vystupující ven, nemůžu říct, že by byl světej, ale je to přesně obráceně. Takže řádně ho začistíme. Tak nevím, proč mám dneska sobotu. Asi tím, že jsem v karanténě, že jsem nebyl v práci. Když jsem pracoval z domova, tak jako ne, že bych nepracoval, já jsem nějaký home office, musel dělat to tak. Taky objednávky a tak, že jsem nebyl úplně, že bych nic nedělal. To je takový nezvyklý, no. Tady teda ten vzorek pneumatik budu muset vzít asi rydlem normálně klasickým, co mám. Počkejte, kde ho mám. Tady by možná bylo lepší to širší od tam je. Zkusím to nejdřív tady tím hasegaváckým, jestli to půjde. Tak pustce, já se dneska nemůžu do toho vůbec dostat ničeho. Lidé, už si musím vzít ale tu lupu opravdu, já už na to nevidím. Už je to strašně malý. Strašně moc malý a... Už vidím takzvaně kulový, kulibrky. Nevím teda, jestli to má vůbec nemůžu dělat. Asi to nemá co tady vůbec dělat, jako. To je to bude tak malinký, to stejně nebude vidět. Kdyby to bylo větší měřítko, tak asi jo. Ne, v tu chvíli ta práce nebude jako adekvátní
takhle, výsledek nebude adekvátní vynaloženému úsilí. Takže vezmeme si zpátky brýle a trošku to očistím a nemá cenu to fakt asi zase tak úplně hrotit. Zase to na to rybo zase uklidím s dovolením, abych ho tady zase nepovaloval. Už tady máme uklizíno. Je to aspoň pár dní vydrží, protože až tady začnu stavit tu savoju, tak to tady bude masakr. Tak. Takže jo, takže ty kola, ty patří sem. Taky tam ještě nejdou koukat na dobrovolně. Tak pojď, co je. Tak to máme to kolo jedno teda, tady máme to druhý. To zajímavý, druhý tam jde krásně, to nemusím s tím nic dělat. První se tam nechtělo. Teď tady patří nějaký ty kolíčky na to 41, to jsou kde? Vypadá to stejně jako tohle, ale je to úplně něco jiného. 41 budou asi tady někde. Nejsou. Teď tady víc těch rámečků nemám. No, tak jsem slepý, či co? 41, 42, to musí být tady tohle, co nebude. Jo, tady jsou, tady ještě něco, aha, tady. Jasně, tak to bude tady asi 41, 42. Už taky to tady nevidím, tady jsou věci z toho flaku, všechny už. No tak je to možný, kde to je. Tady to není. Zavřu si to lepidlo, protože jsem tady párkrát tak stokrát říkal, jak to mám, že jo. Vypadá to stejně jako tohle. Takovýhle špuntíky, ale to má jiný čísla. Na 42. Když jsem slepý, když tady máš 41, 42, ty vole. Je tohle možný? Oni jsou prostě všechny stejní, jak je to jedno. Ale jsou to tyhle ty krajní, teda. Tak. Myslím si, že mi úplně jedno, jestli to teď tady to kolo se nebude otáčet, jestli bude jako otáčet si nebo ne, takže. Tak. Zaleju to tím lepidlem pořádně, ať se neprotáčí to kolo, já nechci, aby se tam protáčelo. Prostě proč se má to kolo nějak otáčet nebo to, že jo. Úplně zbytečný tady u takových modelů, to si přece s tím dobře někde jezdit, jak děti malí, že jo, aby si kolečka točili a to, že jo. Stavíme makety, ne hračky. Teď jsem to vysvětlil všem krásně. Tak.
Cože, odkud mi to spadlo? To nedrželo, no, znovu málo lepidlo. Tak důležité, aby ty kola byly rovně, aby nebyly jen vohnutý na nějakou stranu. Geometrie i u těch vozidel by měla být nějaká odpovídající, že jo? Přece jenom. Takže lidi, to máme vlastně tohle a asi poslední, co uděláme teda asi dneska, protože už jsme tady dneska dlouho a jsem si taky věnovat rodině, aby mě nevinili, že jsem v karanténě, že tady jako jsem v nějaký zimě nebo to. Takže rozděláme tady to vozidlo samotný, tu karosérii teda, postavíme dohromady asi, dáme tam tady ty bočnice, tak, a pak tam dáme tu ten zadek toho vozidla, ten bude tady, to je tohleto. Musíme jí koukat na čísla, protože to je úplně jasný, že to je prostě ono. Pro kontrolu 47 47, ano, tak to máme dobře. Začistíme kastlika, jak říkám kastly. Tak mě teda jako zarazilo, že proč je tady jako to Made in England, proč je to jako, to už nemůže ani být napsané, že se to vyrobilo v Anglii, to už ve Evropské unii, nebo co to jako má být. Made in England už neexistuje. Nechápu. Takové kraviny. Nebo už to má být Great Britain, nebo jak? Asi to už má být Great Britain. Někdy ta politika jako v těch modelech nebo to člověk nechápe. Stejně jako s těma svastikama, že to už jsme tady taky kolikrát řešili. Že jsem nebyl zastáncem svastik, ale proč historii se má předělávat, to mě hlava nebere. A budu se použít smirgl, protože tohle to je, tam byl strašně špatný ten rámeček na tom, to bylo přímo v tom, ta vtaženina. Takže tady musím použít ještě nějaký šmirglík. A nějaký mám, co dělám ty šmirgly. To kouzlo rovně nemusím hned. Kam jsem dal ty šmirgly ostatní? Proč je tady? Ještě nějaký zbytek. Ty blatníky byly taky, jsem koukám, že jsem šel brousit mimo kameru. Ty blatníky taky tady trošičku ještě začistíme. Tak, stáhnu tady trošku tu hranu. Tak, to máme tohle teda.
Tak zesníme tohleto, aby se to tam šlo dalo krásně přilepit. Takže jak to tam patří tohle? Já mám tu kastli, tohle to patří a tady máme nějaký zase. Ale to asi nebudu řešit. Tam bude takhle. To je jedna strana. Jasně, tak tohle je jedna strana té kastle, ta patří takhle sem. Tak tohle patří samozřejmě sem, logicky, že jo, hned vedle. A tady ten zadek tam bude patřit logicky sem. Začištěný vypadá to, že je. Tak to patří teda, jak jsme říkali, takhle, že jo. Jo, takhle. Jo. Na to si ale vezmu asi přítele, asi silnější lepidlo, aby to bylo pevný, tady ta konstrukce, aby se mi to celý nebortilo. No, někdy tady to lepidlo fakt je potřeba použít. Abyste měli jistotu, že to fakt jako budete mít pevný ten spoj. Tady to mám ještě špatně očištěný. Já jsem si říkal, že jsem to někdy měl z jedné strany hůř. V klidu mám čas, si to tady dobrou si, protože tohle lepidlo neschne hned, takže to je úplně v klidu. Ten cement tam je hanskej. Tak, jak tam patří, jak to mělo dobře. Takhle. Takhle, on to tam měl zapadnout, tam je taková. Já to doufám dobře. Vypadá to, že takhle to je dobře, ano. A to už mi to tady zase trošičku povolilo. Tak, tak.
pak bude teda nějak takhle na tom, no, to je ten verk. Samozřejmě budou ty pásy, koukám, tady budu se ještě očistit, tu kastu, to jsem ještě právě nedočistil. Nechám to teda teď už asi bejt, myslím si, že dneska jsme tomu dali docela dost. No dost, ono to nebylo úplně jednoduchý se mnou, že jo, s těma kolečkama, to jste viděli, jak jsem tady bojoval. Já teda vezmu si ještě tu kontaktu, nebo ne kontaktu, tady tu ten cement. Teď pořádně napevno přilepím tohle poslední kolo, aby to tam fakt drželo fest. Když jsem to tak pěkně čistě urval. Ať mi to tady pěkně do zítřka proskne, nebo když se sem dostanu, doufám, že se sem dostanu zítra a uvidíme. Tak to tam teda přilepíme pořádně, tak. Budeme doufat, že to bude držet pevně dostatečně do zítřka, že to zatuhne a už s tím nebudou problémy. Tak jo lidičky, já si myslím, že se podíváme si ještě na ten výsledný traktor, jak bude vypadat teda, tady to teda máme, tady jsme říkali, že to půjde na to takhle, takže něco, moc jsme toho neudělali, popravdě, čekal jsem, že toho budeme mít dneska víc, ale je to takhle, jak to prostě je, jak jsem to kolik ze skill 3, takže to není nic jednoduchýho lidi, skill 3 jo, ze 4. Takže jsem si myslel, že to bude s tím slabým hotový, tak to zase tak jednoduchý to není. Takže jo, díky moc za pozornost a budu se těšit u dalšího, asi nejspíš stavebního, zase tady to popojedeme trošku dál a uvidíme, jak to dopadne, no. Snad to nějak postavíme. Tak jo lidi, mějte se pěkně a čau.